Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa, který je naprosto nečekaný. A jehož titulek je Kdo mě platí, nebo tak nějak jsem to nazval. A je to o tomhle, o Markovi Chlípkovi, překvapivě. A o konspiračních teoriích, takový moje témata. Tady dnes to jsou moje témata. Tak jdem na to. Inspiroval mě k tomu Marek Chlípek. Teď jsem doposlouchal jeho video s odpověďma na otázky, který má teďka relativně čerstvý. A to je hodně ústý video, opět. Takže Marku, já jsem ti chtěl psát komentář, takže ti to řeknu tady rovnou. Ty se ptal, jestli máš tyhle videa točit, tak za mě rozhodně. Protože jsou, je to opravdu pohled, který je jako hodně netradiční. Každý takovýhle věci neříká, no. Tak jsem to dobře poslouchal, tak. A všechno ostatní jsem říkal ve své recenzi, tak víš, ne? Takže super. No a co mě inspirovalo, protože tam Marek mluví o dost hustý části. Tam dostal otázku, co si myslí o ruský okupaci Krymu. A on to úplně převrátil a začal odpovídat na něco jiného, že on některý názor neříká do videí, ale že říká mezi kámošema lidma a tak. A že se mu teda stalo, že tyhle jeho názory, takovýhle, co se týče třeba Ruska, jo, že se líbili hodně lidem, nebo nějakým lidem si to líbili a říkali mu, ať to natočí do videa jako názor, že to je super, že by to mělo jako zaznít a tak. A byl se člověk, který mu řekl, že když to natočí takhle, takže mu zaplatí o to video, jo, 6000 korun za video. A tak, jo, ale rozkotalo to na tom, protože Marek, když by to dělal, tak by to dělal tak, že by to řekl do toho videa, že to je zaplacený a chtěl by to na transparentní účet, jo. Což, jak on formulí o té neutralitě, tak tohle je dost dobrý odraz tý, jako neutrality, nebo takový, ta transparentnost s tím souvisí. Mě to začalo teď v hlavě šrotovat. Říkám si, ty vole, no, ty vole, propaganda ruská a tak, už to tady takhle platí a tak. No a to jedno. A takže se spíš to stočím teďka k sobě a pak potom budu nějak kecat, tohle je úplně promyšlený video, nepřipravený. No ale to, protože mě se stalo, už párkrát, když jsem točil ještě ty víc sluníčkářský videa a tak, tak se mě ptali lidi, kdo mě platí, jo, a že to nemůžu mít ze svý hlavy, že to mě musí někdo platit a tak, a já jsem se to vždycky smál a říkal jsem to ženě, že kdyby mě za to někdo platil, tak to by bylo super. A teď by mě měli přijít z YouTube nějaký peníze, jo, uvidíme. A kdo mě platí a tak, a samozřejmě nikdo neplatí, že jo. A jako proč by ty vole někde něco řeknu, mám nějaký názor, který má spousta lidí a tohle by se měli platit všichni lidi, co projevují takhle názory, to by se nikdo nedoplatil, jo. Ale už je rozdíl pak třeba u toho Marka Chlípka, který má 16 000 odběratelů a jakoby má i hodně dobrý jakoby rétor a přesvědčovací schopnosti a věcně o čem mluvil třeba to, jak teďka řekl, že nedá srovnávat komunismus s nacismus, ale měl by se srovnávat komunismus s kapitalismus. To je velmi trvná poznámka, to už je mě zůstalo. Tak by to mělo jako dobrý dopad, no. A tak jsem si říkal, tyjo, hele, tak takhle reálně jede ta ruská propaganda a on říkal, že to byl nějaký jeden člověk, měl k tomu svý vlastní důvody. Jo. A o tomhle se i mluví a o tom píše i ten respekt za mnej můj. Jo, že prostě ty Rusové tady jakoby takhle ty chapadla dávají a že různě ovlivňují různý lidi a tyhle ty zájmový mocenské skupiny a tak. Takže pak jsem si hned druhým dechem řekl, že proč tohle nemůže být to samý úplně na druhé straně. A třeba asi je a tak, jo. Že někdo platí někomu za jeho proamerický a proizraelský názory, třeba Pavla Nováka nebo tak. Sorry, Pavle. Jo, pro NATO a tak, jo. Že prostě nějakýho velkýho influencera, jakoby proč ne, jo. Že ta hra, pokud tohle dělá Rusko, ale nedělá to ten Západ nebo Amerika, tak je ta Amerika blbá, že jo. Protože prostě, jestli to má být nějaký rovnováze, i když takovýhle tohle zvláštní rovnováha, jo, takhle toho napětí, tak prostě to oba dva musí hrát stejně silně, jo. Takže tak. No ale tím se chci dostat trošku k tým jedný takový malý myšlence ohledně těch konspiračních teorií a tak, jo, protože to je, jo, Soros a tak, abych se mohl hrát do názvu, no super. Protože to je přesně takový to, jak je ta linka, ten narrativ, že prostě někdo platí, třeba ten Soros, že platí prostě ty aktivisty nebo ty skupiny, ty neziskovky, aby něco dělali, jo, aby nějakou agendu prosazovali a tak.
někdo zaplatil Frličovi, ať udělá tu hru. Naše násilí, k tomu byl ten dobrý komentář od Vytvara. Respekt. Bych mohl natočit celý video o tomhle respektu, tam nevím, věc, že jsem to neučil. Jo, že takhle se platí nějaký aktivity, ale ono to je, jakoby, ono to je jinak, jo, já to řeknu takhle, jakoby radikálně, jo, protože co by ne, jo. Ale ono to je prostě jinak a to bylo dobře vidět i, jak, byl, jak psal Janouch o tom, že Soros financoval chartu 77, jo. To asi nevíte, tak to víte teď. A to bylo stylem, že se někde setkali, ten Janouch prostě někde byli, někde, a nějaký týpek, co znal oba dva, tak je seznámil Janoucha se Sorosem. A bavili se o tom, co dělají, a on, tyjo, to je dobrý, co děláte, tak já vám dám na to peníze, kolik chcete, že? Tak Janouch si řekl, no tak si 10 000 nebo něco, a dostal 10 000, jo, že to tak jako vystřelil a dostal. A to je přesně to, jak to je, nebo ten případ toho Marka. Protože reálně to není tak, že tyhle ty ilumináti, že si prostě jakoby, že si nadizajnujou, co chtějí jako prosadit. A to začnou jako prosazovat. Ale to jsou věci, které se dějou. A jsou to lidi, kteří ty názory mají, jsou to ty neziskovky a ty organizace, které jakoby tu svoji činnost udělají od spoda sami od sebe. A oni to zahlídnou a řeknou si, tohle je dobrý podpořit, jo. A podpořej to a nemůžou a nevědí výsledek, jo. Tohle je přesně zase odpovídající systémový teorie. Já jestli to budu chtít někdo to víc rejpat, tak si asi znovu osvěžím pořádně. Protože prostě svět a dějiny a tohle, to je otevřený systém, brutálně komplexní, jo, stochastický, nebo determinovno, kde prostě to je jasný z kybernetiky a prostě řízení systému. Tyhle systémy nejdou řídit prostě. To nejde řídit ani žádnou magií a žádnýma, nevím, iluminátníma praktikama, protože tam, to je jak ten efekt motýlího křídla, jo? Že prostě někde zapůsobíš a někde jinde ti to dvakrát vyteče, takhle funguje třeba celá ekologie a snaha o ekologii nějak ovlivňovat, jo? Protože někde něco pořešíte a na druhé straně vám z toho vzniknou dva další průsery. Takže i kdyby někdo takhle chtěl ovlivňovat tenhle ten náš systém, který je brutálně globální obří, jo? Nebo jenom evropský, tak prostě to neudělá, protože to dobře vědět a řekne si, tyjo, tady někde šťouchnu a ono se to někde sesype. A správný systém řízení a ovlivňování těch systémů je, že se jakoby, já si to vždycky představu, vizualizuju jak nějakou kouli, jo. A kterou, do které když píchnete, tak ona začne z ní prostě ucházet vzduch nebo něco, nějaká bublina, jo. Ale vy musíte jenom jakoby takhle mačkat na ty jednotlivý místa, aby se ona jako přetvarovávala. Ale nesmí to být jako takhle násilný, takže dobrá taktika je chytit nějaký proud, který tu už existuje a trošku mu jako přidat, jo, trošku ho popostrčit. A podle mě i lepší je i diverzifikovat to, třeba jak to dělá Vera pak ten Soros, jo? Že prostě podporuje nějaký malý jednotlivý věci, které mají stejný narraci, stejnou linku, tu liberální, jo? Tu prokletou liberální. Tak prostě radši do těch menších věcí, menší částky, protože když pak každý ovlivnění má nějaký zase protiefekt, tak když ale já to podpořím málo, tak ten protiefekt je taky slabý a dá se prostě nějakým způsobem řídit, nebo ten systém se ho řídí sám. Takže takhle se tam jakoby takhle přidává, jo? Takže ano, taky je to ovlivňování nějakým způsobem, ale je to zase ta opřevrácená kauzalita, jo? Jak si konspirátoři myslí, že někdo chce změnit svět, tak začne něco dělat, ale ono to je tak, že svět se mění a ty lidi, co jakoby držejí ten prst na tepu doby, tak to nějakým způsobem buď na tom vydělávají, jo? Nebo tam někde přidají, přehodějí a tak, aby to tím směrem šlo jakoby o něco víc, jo? Ale děje se to na oba dva směry a tak. Takže to je ono a nikdo mě neplatí a protože tohle video má 9 minut, tak ho utnu, aby bylo jasný, že kdybych se do něj dal reklamy, tak mě nikdo platit nebude, i když teďka zase tak kecám. Já stejně jsem si zažádal o tu monetizaci a už psali do týdne, že se mi ozvali, neozvali se, takže zase někdo jiný tehdy mi psal, jeden divák, že už půl roku se mu neozvali. Takže tak. Ale za to, co jsem si nastřádal, za tu minulý točení, než mě tíbli, tak jsem si za to nějaký keše vydělal, no, tak mi to snad i pošlo. Takže YouTube mě platí a pak zaměstnání a tak. Takže jo, pokud se vám video líbilo, už to bude mít přes 10 minut, ještě mám tam nějaký autříčko natočený, netradiční. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, napište mi komentář, co si o tom myslíte. Marku, ty točí dál tyhle ty videa názorový, to mě prostě baví, jo. Jakoby, tak proto jsem koukal na jiný různý názorový YouTubery, koukám a tak. A takže takové komentáře mi napište a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, tak se mějte. Čau.